Přežili jsme. Foukalo sice celou noc, ale hostel zůstal celý a auto také. Vzhledem k předpovědi počasí a radám místních jsme vyráželi v 5 hodin ráno. Vítr měl být údajně v ranních hodinách o trochu slabší. Ani nám to tak nepřipadalo, s autem to pěkně házelo a na prvním mostu byl strhaný asfalt. Tady bychom vážně včera jet nechtěli. Sice nám krásně svítilo sluníčko, ale foukalo stále. Vítr byl dokonce tak silný, že místní vodopád obracel směrem vzhůru. Z jihovýchodní části Islandu jsme se poměrně rychle dostali do severnějších míst. Věděli jsme, že budeme přejíždět horské sedlo. Netušili jsme ale, že cesta bude pokrytá ledem. Po krátké pauze na toaletu jsme byli rádi, že jsme se vůbec dostali zpět do auta. Vítr si s námi na ledovce dělal, co chtěl. Cesta se každou chvílí měnila. Jednou jsme jeli po ledu, chvíli po sněhu a občas nám přes cestu lítal sníh. Za 400 km dlouhý úsek jsme potkali 2 jedoucí auta. Zbytek byl nepojízdný v příkopě nebo opuštění Ukrajinice. Včera to tu muselo vypadat děsivě. My jsme naštěstí v pořádku dorazili k parkovišti, od kterého nás čekala hodinová cesta k vyhlídce na vodopád Selfoss. Vzhledem k počasí jsme na sebe oblékli skoro všechno oblečení, které jsme měli. Auto hlásilo -5 stupňů, když budeme uvažovat vysokou vlhkost a silný vítr, tak se mohla pocitová teplota pohybovat kolem -15 stupňů Celsia. Zima. Zhruba po 20 minutách jsme došli k vodopádu Dettifoss, na který člověk narazí, pokud jde východní cestou. Západní cesta byla v tomto počasí uzavřená, takže nám stejně nic jiného nezbývalo. Vodopád Dettifoss je nejmohutnějším vodopádem Evropy. Zvuk hučící vody zde údajně dosahuje zhruba stejné hlasitosti jako rockový koncert. Kombinací poletujících kapiček vody a svítícího sluníčka se nám nad vodopádem vybarvila krásná duha. Škoda jen, že jsme ji měli v zádech. Místy krásná štěrková cesta definitivně zmizela a my se zbytek cesty museli brodit s ledovatělým sněhem. Po 40 minutách jsme došli k vodopádu Selfoss. Voda padá z čedičových sloupů a tvarem připomíná podkovu. Vysoký je sice jen 11 metrů, na délku má však metrů 100. Autem jsme pokračovali dále k oblasti Fenrir. Jedná se o geotermální pole plné bublajícího bahna, horkých jezírek, sirných nánosů a kouřících průduchů. Mezi těmito přírodními úkazy vedou zpevněné vyšlapané cestičky, ze kterých se nevyplácí scházet. Že jo, Evko? Jelikož to tu vážně dost smrdělo, šli jsme se trochu ohřát ke kouřícímu průduchu v zemi a chtěli jsme jet dál. Už bylo na čase, někteří z nás by odtud totiž nemuseli odjet bez újmy na zdraví. Naší další zastávkou byl sopečný kráter, který vznikl před 2500 lety. Má typický kruhovitý tvar s průměrem kolem 1 kilometru a dosahuje výšky 463 metrů.
Z kráteru je krásný výhled na jezero Mítav, pod kterým prochází významný tektonický zlom – Středoatlantský hřbet. Od sopečného kráteru jsme pokračovali směrem ke kempu. Sice už zapadalo sluníčko a stmívalo se, ale cestou jsme se rozhodli ještě zastavit u vodopádu Goatafos. Ten vstoupil i do islandských dějin, protože místní zákonodárce kolem roku 1000 rozhodl o náboženství, které zdejší obyvatelé budou vyznávat. Při cestě kolem vodopádu do něj vhodil pohanské rytiny severských bohů. Tímto faktem stvrdil, že obyvatelé země se stávají křesťanským národem. Díky tomu dostal vodopád své jméno, které v překladu znamená vodopád bohů. A jako by těch bohů nebylo málo, večer se nám opět ukázala bohyně Aurora. Tentokrát celé své kráse. Pozorovali jsme ji více než hodinu z balkónu našeho apartmánu. Vznik polární záře způsobují sluneční erupce, při kterých se do prostoru uvolní mrak protonů a elektronů, které vytvoří tzv. Sluneční vítr. Vymrštěný oblak poté letí vesmírem obrovskou rychlostí. Naše planeta je chráněna magnetosférou, která většinu slunečního větru odrazí zpět do vesmíru. Malé procento těchto částic však projde a ve spirálách krouží k magnetickým pólům Země. Energie těchto částic je stále o několik řádů větší než energie okolních iontů zemské atmosféry. Dochází ke srážkám, které z molekul vyráží elektrony, čímž vzniká lidskému oku viditelné záření mnoha barev. Barva polární záře závisí na tom, který atom je částicemi ze Slunce zasažen a v jaké výšce k tomuto jevu dojde. Červenou a zelenou barvu způsobují atomy kyslíku, za fialové a modré zbarvení je zodpovědný dusík. Ráno jsme se byli projít po městečku Akureyri, abychom taky viděli, kde jsme to vlastně spali. Se svými 17 000 obyvateli je 5. největším městem na Islandu. Je také známé díky srdíčkám na semaforech. Jelikož je městečko od severního polárního kruhu vzdáleno pouhých 100 kilometrů, přezdívá se mu hlavní město severního Islandu. Dominantou města je pravoslavný kostel, který je od stejného architekta jako nejznámější katedrála Islandu, Hallgrímskirkja v Reykjavíku. Svítilo sluníčko a po několika dnech konečně nebyla až taková zima. Chtěli jsme si tedy počasí pořádně užít. Po městečku jsme pokračovali k vodopádu Reykjafoss. Je to krásný vodopád a pravděpodobně jediným důvodem, proč není tento vodopád známější, je fakt, že takových jsou na Islandu desítky. V jiných zemích by klidně mohl být takzvaným hlavním hřebem. Jen pár desítek metrů od vodopádu se nachází termální jezírko Fosslaug. Malé termální jezírko v těsné blízkosti ledové řeky s překrásným výhledem na zasněžené vrcholky hor. Co víc si přát? Horká voda zde vytéká z prasklého kamene, u kterého dosahuje teplot, které by mohly člověka hravě popálit. Naším dalším cílem byly severozápadní fjordy. Cesta se postupně změnila z krásné asfaltové, která je po celém obvodu Islandu, takzvaná Ring Road, na děravou štěrkovitou cestu. Není se čemu divit. Jedná se o nejméně obydlenou oblast Islandu. Nachází se tu průměrně 0,3 obyvatel na kilometr čtvereční. Jen pro porovnání, v České republice žije na 1 čtverečním kilometru 139 obyvatel. Večer jsme se ještě stavili vykoupat v dalším termálním jezírku, Hetlulaug. Nachází se hned vedle oceánu, přesněji řečeno vedle Severního ledového oceánu.
Pokud jsme někdy měli příležitost se vykoupat v severním ledovém oceánu, je to právě tady. Po chvilkovém přemlouvání zbytku naší posádky jsme to šli zkusit. Zatím tedy jen pánské osazenstvo. Do vody se lezlo po ostrých kamenech a voda byla dost studená. Dámám se to ale asi líbilo, protože se nenechali zahanbit a šli taky. Noc jsme strávili v krásném kempu, který jsme však viděli až ráno, protože jsme dorazili pozdě v noci. Kdybychom tu byli v létě, posnídali bychom v altánku s výhledem na fjord. My jsme byli vymrzlí ze stanu, takže jsme posnídali ve vyhřívané kuchyňce a pokračovali v naší cestě. V plánu jsme měli kaskádovité vodopády Dinjandi. Je zde celkem 7 kaskád s celkovou výškou přes 100 metrů. Jedná se o perlu západních fjordů, na kterou moc turistů nedojede. Z hlavní ring road je to sem více než 250 km po štěrkovitých cestách. My jsme byli rozhodně rádi, že jsme sem jeli. Celý poloostrov totiž nabízí naprosto odlišné pohledy než na hlavní trase. Po vodopádech jsme pokračovali do termálního bazénku. Trasa opět vedla přes štěrkovité cesty linoucí se kolem fjordů. Tentokrát se jednalo o volně přístupný bazén s krásným zázemím. V bazénu byly 2 části, jedna s teplou vodou, kam byl dovedený přívod od termálního pramenu, a jedna s vlažnou vodou. Z bazénu jsme si užívali výhled na místní fjord. Voda byla příjemně teplá a relaxující. V oblasti západních fjordů je velké množství termálních pramenů, takže to může vypadat, že se pořád jen rochníme v horké vodě. Opak byl však pravdou. Tady jsme si dokonce zacvičili. Po náročném cvičení jsme zjistili, že na druhé straně parkoviště je další termální jezírko. Na mě bylo až moc horké, takže už jsem do něj ani nešel. Byli zde ale tací, kterým nepřipadalo, že se uvaří zaživa, a užívali si to. Poslední zastávkou dne bylo přístavní městečko, které bylo jediným místem široko daleko, kde byl alespoň nějaký obchod. Další den jsme se probudili do deštivého počasí. Pršelo fakt hodně, což byla velká škoda, protože jsme chtěli hezký výhled na jednu z nejfotogeničtějších hor Islandu, Kirkjufell. Celá hora leží na poloostrově, tudíž je ze všech stran obklopena mořem. Nejkrásnější pohledy pak nabízí přes nedaleké vodopády. Večer v kempu jsme dostali tip na městečko Hetlisandur, ve kterém je čtvrť plná street art. Nějaká díla byla moc zajímavá. Tohle v sobě třeba mělo vše, co je pro Island typické. Sopky, polární záři, kosatky, ledovce, papuchálky a vikingy. Dokonce došlo i na tu vysněnou fotku s papuchálkem. Většina pláží na Islandu má písek zbarvený do černa díky vulkanické činnosti. Další zastávku jsme tedy udělali na jedné z mála pláží, kde se nachází klasický žlutý písek.
Na poloostrově Snæfellsnes jsme pokračovali na další pláž, kde to trochu vypadá jako ve Středozemi. Už jen ten prsten chyběl. Aspoň neprší. Déšť neustával, ale my jsme se nevzdávali. Pokračovali jsme na místa s krásnými útesy. A co je v takovém počasí nejdůležitější? Zachovat si smysl pro humor. Však je to jen voda. Další zastávkou na naší cestě byl kostel Pudakirkja. Jednoduchý, čistý černý nátěr, pouze s bílými dveřmi a okenicemi, dává kostelu unikátní podobu. Po kostelu jsme se přesunuli k oblasti Itritunga, kde by měli být pozorovatelní tuleni. Ať jsme koukali pozorně, žádné jsme bohužel neviděli. Moc jsme se nedivili, bylo počasí, že by ani tuleně nevyhnal. Náš deštivý den byl u konce a my jsme sledovali předpovědi počasí na další den. Čekal nás totiž bezmála 3hodinový trek k vodopádu Glymur. Mělo se jednat o náš poslední výlet islandskou přírodou. Celá cesta vedla krásnou krajinou, ale občas se zde vyskytla místa, která nás překvapila. Ne, brodění se potůčkem nás opravdu nepřekvapilo. Prvním překvapením na cestě byl průchod jeskyní. Nejdřív jsem se šel jen podívat, co je to za místo. Až pak jsem zjistil, že tudy vede naše cesta. Dalším místem, o kterém jsme netušili, že nás čeká, byl přechod přes řeku. První část se brodila přes mokré kameny a na druhé části byla kluská kláda. Přidržovat jsme se mohli jenom nataženého ocelového lana, které bylo v jednu chvíli na obtíž, protože jsme ho museli podlézat. Všem nám bylo jasné, že když někdo spadne, tak ho jdeme lovit z vody a výlet se ruší. Naštěstí jsme všichni v pořádku přelezli na druhou stranu řeky a mohli jsme jít dále. Došli jsme k prvnímu vyhlídkovému místu. Byl tu krásně vidět celý kaňon, do kterého padá několik menších vodopádů. Ten, na který jsme čekali, se nám ale zatím neukázal. Pokračovali jsme tedy dále. Po cestě bylo několik dalších vyhlídkových míst, odkud byl už vidět jak kaňon, tak vodopád. Celý trek má převýšení necelých 300 metrů, což není hodně, ale většinou se jde po kamenech a je zde nebezpečí špatného došlapu a sesunu. Vodopád, který nese název Glymur, pak se svými 200 metry patří mezi nejvyšší vodopád na Islandu, který je dosažitelný bez cepínu a maček. Nahoře jsme si udělali několik fotek na obě strany. Je zde totiž nejen hezký pohled na vodopád, ale i krásný výhled na okolní krajinu za vámi. Den jsme chtěli zakončit koupačkou v termální řece. Z nepochopitelného důvodu jsme si mysleli, že v řece se dá koupat hned u parkoviště, takže jsme se převlékli do plavek a vyrazili. Po 10minutové chůzi kolem maličkatého teplého potůčku jsme se koukli na mapu, abychom zjistili, kdeže se to vlastně dá koupat. K našemu zděšení jsme přišli na to, že cesta ke koupací části řeky trvá bezmála hodinu.
Jelikož se venku mělo za hodinu stmívat, hlasovali jsme, jestli se nahoru vůbec vydávat. Jednohlasně jsme se shodli, že když už jsme na cestě 10 minut, tak má smysl jít dál. Vody na cestu jsme měli dost, teda sajdry a piva na cestu jsme měli. A teplé oblečení taky. No, dobře, moc oblečení jsme neměli, ale byli jsme u teplé řeky. Co by se mohlo stát? Teplá voda, studené pivo, relax po náročné dni. Užívali jsme si to. Jen ta zpáteční cesta nás trápila.